Máte nepříjemnou zkušenost s krádeží svého kola nebo se obáváte jeho odcizení, tak ho nechte registrovat. Registr jízdních kol bude sloužit jako služba pro veřejnost. Jelikož krádeže kol jsou více než časté, zavádí městská policie Kralupy nad Vltavou společně s obvodním oddělením policie České republiky toto preventivní opatření, které usnadní vyhledávání odcizených jízdních kol. Jak bude ukradené kolo na základě registrace dohledatelné? Tam je běžný postup, bude zaregistrováno u nás v centrálních evidencích odcizených věcí, s tím, že ta registra je po celé republice a právě registra by měla na pomoc lepšímu dohledávání při blížší identifikaci odcizených kol. Obyvatelé města na katastrálním území Kralup nad Vltavou mohou své kolo bezplatně registrovat na městské policii. Obyvatelé okolních obcí na obvodním od oddělení policie České republiky. Pro registraci bude potřeba doklad totožnosti občana, který se u nás jízdní kolo bude chtít zaividovat. Dále doklad o nabití jízdního kola, čili kupní smlouvu nebo fakturu, stvrzenku nebo něco podobného. A samozřejmě ve formuláři, který je ke stažení na webových stránkách města nebo na obvodním oddělení policie České republiky i na našem oddělení, tak barevná fotografie jízdního kola. Na každém jízdním kole se nachází výrobní číslo a právě na základě tohoto čísla, které se také zaeviduje, bude možné ocizené kolo snáze vyhledat. Při samotné registraci zájemce musí poskytnout písemný souhlas ke zpracování osobních údajů, obsahující i telefonní kontakt. V případě krádeže tyto údaje urychlí komunikaci mezi policií a majitelem jízdního kola. Při jakékoliv změně osobních údajů, ale dokonce i změně barvy jízdního kola či při prodeji kola nastává občanů povinnost tuto informaci nahlásit. Důvodu aktualizace evidence jízdních kol je to zapotřebí to samé, jako když občan jízdní kolo prodá či na někoho jiného převede, tak toto oznámit také, aby se z evidence kol jízdní kolo vyřadilo. Do registru lze zaevidovat jízdní kola jakéhokoliv stáří, dokonce i kola starší 30 i více let. Bude tam sice složitější vyhledávání toho kola, ale pro nás jsou důležité k vyhledávání jízdních odcizených kol Markanty. Co to znamená? Markanty to jsou různé kola jejich úpravy, nálepky, samolepky, řídítka, jiné sedlo, jiná kola. V silách policie bude častější uskutečňování akcí na vyhledávání jízdních kol a provádění nočních kontrol, díky kterým se předejde případné krádeži.